Tak já jsem dnes navštívil tady paní Doušovou, která vlastně je předsedkyně Potravinové banky pro Prahu a pro střední Čechy. My jsme se už setkali v minulém roce, kdy jim chyběly peníze na, hlavně teda na, pro zaměstnance. A to jsme tehda s ministrem zemědělství vyřešili. Potravinové banky plní velice důležitou úlohu, protože vlastně kolektují potraviny, které řetězce nemůžou prodat. Je to 4200 tun potravin v hodnotě 231 milionů. No a oni už nemají kapacitu a vlastně odebírají jenom 60% a ten zbytek potom ty řetězce vlastně likvidují. Jejich hlavní problém je, že oni dostávají peníze formou grantů. To znamená, že než to ty některé ministerstva vypíšou, tak de facto mají problém leden až květen se financovat, musí si půjčovat peníze. Tak to chci změnit, musím to probrat s panem ministrem Tomanem. Tu roli těch potravinových bank, já jsem se v tom angažoval, oni dělají vlastně každý rok potravinovou sbírku, myslím, že plno našich lidí se v tom angažuje, jsou velice solidární, to je jako skutečně skvělý počin všech spoluobčanů. Sem chodí plno klientů, chodí sem matky samoživitelky, chodí sem lidi z Charity, z domovů seniorů. Taky tady mají kuchyň, učí tady ty lidi chučí vařit, někteří to zeleninu ani neznají. Samozřejmě to budu dále sledovat a budu to samozřejmě podporovat.